Z jiného principu, abychom se s barákem měli mohli mít. Dneska se taky vyřešil nějakým zádným způsobem a nic tady neřeším. Ono to jenom štípne. Ale jak úplně. Já jsem... Taky jsem na začátku. Já se na to potom nalíbím. Kámo, ne!
Jo, ty prase. A, chceš taky? Můžu taky? Jo? Takový fotokontakt tady. Ale kámo, neukradne nám. Thank you.
Ty to máš od nějakého výrobce, že? Já co nemám papír, jo? Však jo? To rovno hodně chudat jako Maxi, vole. Já jsem se chtěl sundat, ale jako... Tam dole, tam dole, tam dole, tam dole. Když už jsem byl... Já budu mít taky rukám. Já budu mít taky rukám. Já budu mít taky rukám.